Němý. A ty nehraješ, ne? Všichni hrají. My tři. Aha, jo, sorry. Ozvěna. Hluchoněmý. Co to valíš, ty blbečku? Dvě slova. Jo. Rozhovor hluchý. Slabo počující. Roberto, Jo, přes sklo, že se baví dálkové mluvení. Nedoslýchali. Dálkové mluvení. Kombinované studium. Nesrozumitelný rozhovor. Nečuje tě. Já Magor. jsem tady. Ne, já jsem tady. Já jako A neslyšící. Neslyšící. Nedoslýchavý. Ti Nedoslýchavá to si Nedoslýchavý zvuk. Nedoslýchavá žena. To nejde. Neslyšící. Jak jináč. To prdí. Mám Nejde to na slouchátko. Ne. Čili zákal v uchu. To každopádně, to je pak špína. Já nevím. Já taky nevím. Já zkusím to jiné. No to druhé, no. To je horší. To bych neřekl. Smrdí ti z úst. Dvě slova. Smrad. Čistí Karbaní. Zemáky. Pokr. Hráči karet. Karta. Karbaníci. Když bude zvracet za chvíli. Sbíráš karty. Sbíráš odpad. Když tak z balkónu. Sbíráš? Ten, Karetní rozdavač. jak tam je ten... Dealer.